Je tady nový Sport 5 kolem nás, vítejte u něj. Dnes o snad nejvíc sexy povolání a o sportu, který se z něj vyvinul. Tématem dnešního dílu je hasičský nebo taky požární sport. Mými hosty jsou bývalá reprezentantka v požárním sportu a současná trenérka reprezentace dorostu Andrea Hrousková. Dobrý den. Dobrý den. A Pavel Krpec, hasič a člen reprezentačního týmu v požárním sportu. I vám dobrý den. Dobrý den. Na úvod, velice stručně, co je požární sport? Tak požární sport je propojení vlastně atletiky a nějakých těch dovedností, co se týče hasičiny, když to zjednoduším úplně. Pavle, co je podle vás požární sport? Já bych to řekl úplně stejně jako Andrea, že je to vlastně spojení nějakých dovedností, které se uplatňují v hasičině a spojení nějaké atletiky. Povolání hasič, je to opravdu tak sexy? Pavle, otázka spíš na vás. Plus navíc jste přeborník v požárním sportu. To nevím, to musíte posoudit vy asi, nebo ženy, já to vůbec netuším, jak to vlastně u těch holky mají. Mám na mysli, že třeba přijdete na úřad, máte v občance povolání hasič, tak jestli úřednice se rozplývají, jestli najednou je hasič. To nevím, ale jako asi je to mírná výhoda u žen, nebo i celkově si myslím, že lidi berou hasiče trošku jinak, protože vidí, že děláme to takové povolání, nebezpečnější, nebo je to pro lidi hlavně, teda to volání. Andreo, jak to mají ženy hasičky? Tak ženy hasičky to mají těžší, protože vlastně oni nejezdí k výjezdům, ty většinou sedí někde v kancelářích a hasičky jako dobrovolné, tak ty se tomu věnují v podstatě jako každému koníčku, to znamená jako atletice, dělají to o víkendech a ve svém volném času. Z vašeho pohledu, protože jste z oboru, je pro vás muž hasič sexy nebo na to koukáte jinak? Tak muž hasič je určitě jako perspektivnější, protože většinou právě trénují a ten požární sport je jakoby mě posouvá někam dál, když to řeknu jednoduše. Jako, myslím si, že už jenom to, že je jako hasič, tak i ta práce jako hasičem má nějaké své přednosti, které musí uplatnit i v té práci, takže je to asi atraktivnější. Kdy a proč vlastně vznikl požární sport? To, že hasič musí trénovat, to je jasný. Ale proč se stalo to, že se z toho vyvinula samostatná sportovní disciplína? A že se v tom závodí? Tak ono vlastně vyvinulo se to, nebo přišlo to k nám z Ruska, nebo ze Sovětského svazu, už nějakých 1938, tuším, že to se začalo tam nějak běhat. A je to podle mě příprava, je to příprava pro toho hasiče, ta fyzická, kdy si myslím, že oni zkoušeli, aby mohl hasič vlastně přeskočit nějakou bariéru, potom, nebo když lezeme do čtvrtého podlaží cvičné věže, tak je to nějak, myslím, že kdysi se zdolávali právě ty podlaží pomocí žebříků, které měli hasiči na autech. No a k nám se dostalo, myslím, že kolem 70. roku, kdy nám to tady vlastně jakoby dotáhl pan Stoklásek a od té doby se tady soutěží. My tady za sebou vidíme ukázky z požárního sportu. Dá se říct, že právě takhle to, co vidíme, vypadá i trénink hasičů? Nebo podobně? Tak tohle jsou vlastně ukázky v podstatě z kategorie dorostenek a dorostenců. Takže je to takový jakoby začátek toho trénování, jak se to postupně vyvíjí. Že jo? Ty děti začínají od nejmenších, vlastně mohou soutěžit už od 6 let. Takže tohle je kategorie dorostu, ta začíná ve 13, ve 14 letech. Takže to nejsou úplně hasiči jako dospělí hasiči, jsou to zatím v podstatě děcka. Děti určitě probereme. Mě zajímá, jaké jsou předpoklady pro požární sport. Co je nejdůležitější, aby člověk měl, aby byl úspěšný? Aby byl úspěšný, tak nejdůležitější věc, co je, tak je to vášeň k tomu sportu. To je asi k každému sportu, protože když ho máte rád a když vlastně jakobyste k němu cítíte tu vášeň, tak potom už samozřejmě trénujete a trénujete s velkým nasazením na to. A potom je to samozřejmě síla, rychlost, to už jsou ty složky jakoby fyzické. Ale to, že ho musíte mít rád, tak, nebo tak jako každý sport, tak si myslím, že to je jakoby předpoklad k tomu, abyste byl nejlepší. Shodují se tyhle předpoklady i s předpoklady, které jsou potřeba pro hasiče, ať už profesionálního nebo dobrovolného? No, myslím si, že jakoby u toho hasiče jakoby profesionálního si myslím, zase je to spíše trošičku jinak. Jako samozřejmě musíte mít rád tu práci.
ale je to spíš o vytrvalosti jakoby té fyzické služce, protože když na tom zasahu jste, tak tam nejste 15 vteřin, jo? Nebo nelezete do okna takové, nebo takhle vůbec nelezete, ale prostě nemáte tady tu takovou krátkodobou zátěž. Že to vlastně jako hasič spíše je to o vytrvalosti. A vy jste hasič profesionální, vlastně i dobrovolný, jestli mám dobré informace. Je to pro vás větší psychický nápor, ta profese být hasič, než závodit? Tak samozřejmě, když jsou nějaké složitější výjezdy, tak to není někdy příjemné. Myslím to tak, že tam jde o život v požárním sportu. Jasně. Nechci říct, že o nic nejde, ale... Nejde samozřejmě, je to... Požární sport je zábava. Jakoby hasič profesionální, tak je to práce a je to... Jak úzce vlastně souvisí požární sport s tou profesí hasiče? Kde vy vidíte rozdíly? Tak asi v tom, že ten prostor na tu trénování přece jenom není až takový, jako kdyby se bralo, že by to byl profesionální sport, jestli jsem pochopila otázku. Protože samozřejmě ten hasič má první výjezd. To je pro něj asi to stěžení. A až potom, po tom, co zbyde nějaký čas, tak má nějaký čas na přípravu, nějakou fyzickou, kterou má, ať se věnuje požárnímu sportu, nebo ať ten sport nedělá. Tak bych řekla, že v tomhle je ten jakoby největší rozdíl, že má možnost se fyzicky jakoby zdokonalovat v té práci. My jsme zmiňovali děti, ale mě zajímá tedy, jestli může v požárním sportu závodit i nehasič. Protože on se pořád mluví o tom, že tam závodí profesionální hasiči, dobrovolní hasiči, ale může tam závodit někdo, komu se to zalíbí, že to je spojení atletiky s nějakými překážkami a prostě ho láká jenom tohle, aniž by byl hasič. Tak v podstatě na soutěž jako takovou se nedá přihlásit bez toho, aniž by byl členem buď sboru dobrovolných hasičů, anebo profesionálním. V podstatě je to vázané asi jako každý sport na to, že má nějaké pojištění, pak odpovědnost za nějaké ty věci kolem. Takže úplně to nejde, jako že přijdu dneska a zaběhnu si to. Ale samozřejmě jsou... v každé vesnici jsou dneska nějaké tyhle ty sbory, pod kterým mohu jako nehasič fungovat. Takže teoreticky, kdyby se mi to zalíbilo a chtěla bych zkusit požární sport, tak se přihlásím někam mezi dobrovolné hasiče a budu trénovat. A teď mi řeknete, jak to je s dětmi, protože jste trenérka dorostu, ale mě zajímají ještě ty mladší. Tak od kolika let se dá dělat a trénovat hasičský sport? Tak hasičský sport jako takový, to, co je, o čem tady my mluvíme, to je stovka, štafeta, ta se úplně netrénuje v těch malých dorost nebo dětech, to znamená od 6 let. Ale pro děti existuje takzvaná hra Plamen, kde se připravují teprve na ten požární sport, který je pak vázaný na nějaké ty dovednosti. Ale jinak mohou děti závodit už od 6 let do 15, je takzvaná kategorie mladší a starší žáci. A tam v podstatě to trošku koresponduje s tím požárním sportem, ale ty překážky jsou uspůsobeny na děti. Vy jste naťukla, disciplíny, ty probereme víc. Já vím, že jsou individuální a týmové. Jaké jsou? Pojďme si to představit víc. Jsou 4? Jsou 4. A je to vlastně první disciplína je výstup do 4-podlažní věže pomocí jakového žebříku, kdy vlastně máte 8,5-kilový žebřík. A od startu s ním běžíte. Bavíme se o mužích, protože dorostenci a ženy mají zase ještě trošičku to jinak upravené. Ale žebřík mají. Ale žebřík mají takhle, ještě jinak. Muži běží s žebříkem a starší dorostenci běží s žebříkem 17 až 18 let. Mladší a střední dorost a ženy mají pověšený žebřík. Ještě střední. I střední dorostenci mají běží s žebříkem. Jo? A ženy a mladší dorostenci mají pověšený žebřík. A lezeme vlastně, my jako muži, lezeme do toho 4. podlaží. A ženy vlastně jenom do prvního a střední a mladší taky do prvního a ta nejstarší kategorie v dorostencích leze vlastně do 3. podlaží, vlastně o patro níž než my. Zůstanu u mužů teda, protože tam je to nejnáročnější, jo. Za jak dlouho jste schopný to doběhnout a vylézt. To je mužik docela. Je to docela rychlost. Je to průměrné časy tady u nás v republice, nejlepší čas je vlastně u nás v republice 13:25. sekundy. A na světě vlastně světový rekord je 12:56.
Takže za 12,5 vteřiny. Hmm. Další individuální disciplína, běh na 100 metrů s překážkami. To si mám představit, jak, jaké tam jsou překážky, jak to vypadá. Běh na 100 tak, metrů si představit dokážu. Ano, to je 100-metrová dráha a na začátku je postavená pro ženy, zase se to liší od toho, kdo běhá, jestli je to kategorie dorostů, dorostenek, žen, mužů. Dorostenci mají nižší bariéru, to znamená 150 až 170 cm podle kategorií, a muži mají 2-metrovou, tak ta je postavená vlastně jako první překážka po tom startu, a ženy s dorostenkami mají shodnou překážku a je to 70 cm, takzvaný příčný břemno, ale podobá se to v podstatě atletické překážce, akorát je pevná s tím, že vlastně nedá se na ní stoupnout. Pak za tou překážkou jsou postaveny právě ty hadice, co tady máme. Ano, tak s těmi se běhá. Tady jsou teda kratší pro děti. Jinak ženy a muži mají další ty hadice. Ty se popadnou, nebo v tom běhu se snaží člověk je vzít co nejrychleji a běží přes kladinu, takzvanou jakoby lávku, která se zase liší podle toho, jestli je to dorostenec, žena nebo muž. Uh-huh. Má svoji výšku. A pak za kladinou je postavený takzvaný rozdělovač a do toho se tyhle ty věci všechny jakoby pozapojují a s proudnicí, která tady taky je, se běží do cíle. Mm-hmm. Další disciplína štafety, 4x100 metrů s překážkami, to je podobný, akorát to je štafeta, nebo další rozdíly tam jsou? Je to podobné, na dvou úsecích je to podobné jakoby 100 metrů s překážkami, kdy je tam bariéra na druhém úseku právě a na tom třetím jsou zase kladina se zapojením na rozdělovač a předává se proudnice. A na prvním úseku je takzvaný domeček, který se překonává pomocí zase žebříku, ale kratšího než je na věž. A ten domeček má na výšku, nebo ta podesta má 1,70 m, tuším. Takže se překoná pomocí toho žebříku, přeběhne se, předá se proudnice, druhý úsek, teda bariéra, třetí úsek, hadice s kladinou, rozdělovač a čtvrtý úsek, my muži hasíme hořící kať s pomocí hasicího přístroje. Uh-huh. Běžíte do cíle. Tak četla jsem, že čtvrtá disciplína, které se snad jsem četla, že je i královská, požární útok. Je to tak? Je to opravdu taková nejvyzdvihovanější disciplína? No, řekl bych, že ano. Bere se to u nás určitě jako královská disciplína, protože Češi a Slováci jsou hodně jakoby na ty požární útoky. Uh-huh. Když si vezmeme, že v každé vesnici se běhá požární útok, takže se to takhle u nás bere. A to je v podstatě, máte na všechno na základě nachystáno, je tam nějaká motorová stříkačka a vy vlastně pospojujete hadice do sebe, běžíte dopředu, to vlastně vidíme teď za sebou. Ano. A vzadu se udělá pomocí savic a koše vedení, které přivedete tu vodu do toho stroje a ten stroj vám to pošle dopředu, nastříkáte 10 litrů a je to hotovo. Tak vy jste aktuálně reprezentant, Andreo, vy jste reprezentovala dřív, tak co vás z toho všeho bavilo nejvíc? A co naopak bylo nejobávanější pro vás těch disciplín? Za mě bavilo jako samozřejmě stovka, protože jsem ji mohla trénovat sama, ale jako nejzajímavější pak je ten požární útok, protože to je souhra 7 lidí a kdokoliv může udělat chybu. Takže to je takový, že s tím počítáte, že to musí být opravdu natrénovaný. 7 lidí se musí sejít na tom tréninku a musí klapat všechno. Nemůže tam nic nefungovat. Nemůže tam být jeden článek, který by něco neuměl. Pavle, co vy si z toho nejvíc užíváte a čeho se naopak nejvíc obáváte? Tak užívám se nejvíc zase štafetu, protože já právě třeba hasím, takže mi to baví. A je to taková jakoby dynamická, je to opravdu čekáte, až vám to předají tu proudnici a můžete běžet do cíle. A takže to si vždycky úplně nejvíc užívám, samozřejmě, když se zaběhne ještě dobrý čas. A nejobavanější asi nevím, asi jako žádnou nemám, že bych se něčeho... Užíváte si všechno. Jo, vlastně zusívám si všechno. Ještě mi vysvětlete jednu věc, protože jsme řekli, že některé disciplíny jsou individuální a některé týmové. Nicméně je to tak, že se vždycky soutěží v týmu, v družstvech, to znamená, že se sečtou nějak výsledky z individuálních disciplín, nebo můžou jednotlivci soutěžit a jednotlivci vyhrávat sami za sebe, jak tohle to je?
tak je víc zase jakoby soutěží. Mm-hmm. Může být třeba český pohár, ten je i v jednotlivcích, ale pak jsou takzvané postupové soutěže a to už jsou za družstva a tam mm-hmm. se počítají jednotlivé výkony těch jednotlivců. Mm-hmm. A pak samozřejmě ze štafety se běží dvě štafety a většinou i útoky dneska už se běhají taky dva pokusy, takže jeden z lepších pokusů se vždycky počítá pak. Mm. Zajímá mě výbava. Co všechno je na požární sport potřeba? Stačí věci, jako když se jdu zaběhat, nebo potřebuju něco víc, třeba svoje vlastní hadice? Tak v podstatě je nepotřebujete, protože pokud teda jste ve sboru, tak ten sbor by vám je mohl dodat, nebo většinou je někdo má jako v tom sboru. Ale jako, když už třeba potom chcete se tomu věnovat, tak je lepší mít určitě svoje hadice, protože to je, už se na to zvyknete, svůj vlastní rozdělovač, žebřík. Ale vesměs třeba, kdybyste s tím chtěla začít, tak si myslím, že vám to půjčí a rádi vás s tom zaučí. Taky. Co ještě nezbytné, helma? Určitě, ta je nutná, bez té a bez pásku. A ten pásek mě zajímá, proč je povinný, jakou tam má funkci? Tak na té štafetě a na jednotlivcích, to znamená na té disciplíně 100 metrů s překážkami, má funkci toho, že ta proudnice někde musí buď viset nebo mít ji někde, ale v podstatě na požárním sportu, jakoby na tom útoku zůstala jen tak, jako, že to tam má být, že to patří hasičům asi jako vybavení. Dobře, nepřekáží to? Ještě prý musí být zakrytá kolena. Jo, to asi jo, ale tak v podstatě měly by být zakryté, je to asi taky kvůli bezpečnosti, ale není to nějak nutné. Hmm. Jaký je systém soutěží u nás v požárním sportu? Na jakých úrovních, kde, jak moc se závodí? Tak jak jsem řekla, jsou v podstatě asi tři kategorie, to znamená ženy, muži a dorostenci, když se bavíme o požárním sportu. A soutěží se od těch nejnižších soutěží, to znamená v nějakém okrsku, kdy jsou nějaké obce, tak se sejdou jakoby ty družstva, které se znají a pak je okresní kolo, krajské a teprve potom je nějaká ta republika, to znamená mistrovství republiky. A pak je i mistrovství světa a vlastní olympiáda, to si mám představit pod vlastní olympiádou. Tak je to olympiáda vlastně jenom hasičů, no. Ale vlastně... Takhle, nesoutěží se tam jenom požární sport, jsou tam ještě disciplíny takzvané CTIF. Uh-huh. A ty jsou populární hlavně teda v Rakousku, Německu. Uh-huh. A jsou to úplně odlišné disciplíny zase oproti požárnímu sportu. A koná se jedno za 4 roky, tak možná proto ten název olympiáda. A jinak nevím, no, sejde se tam o hodně víc, jako myslím si, že o hodně víc týmů díky tomu CTIF, než na mistrovství světa například. Hmm. My jsme už hodně zmiňovali děti, že dělají požární sport. Jak se mám představit třeba dětské závody, když opravdu ti maličci, ještě předškoláci, jak to vypadá? Tak záleží... Mají taky hadice? Ano, mají taky hadice. Záleží o tom, jestli se bavíme taky o nějakém tom, jakoby... útoku, anebo i ty děti běhají štafety a jsou samozřejmě trochu uspůsobeny tomu, že těch dětí závodí víc v týmu, závodí jich třeba až 10 a ta štafeta je tomu uspůsobená, aby každý ten člen měl nějakou svoji funkci v tom týmu. Takže vesměs jsou to štafety na ovále, to znamená na 400-metrovém ovále, běhají třeba 4x60 štafetu, mají to zkrácené, ale v podstatě se jakoby připravují na tu dráhu toho, že budou dělat jednou požární sport, takže ty překážky jsou scénější, ale už hodně korespondují ten požární sport. To jsou závody, jak vypadají tréninky těch nejmenších, protože většinou v tom sportu to je, aby to bylo hrou. Mm-hmm. Možná pro ně to, že mají hadice a různé takovéhle věci, je ta hra už sama o sobě, nebo ještě to pro děti nějak tak se ozvláštní? Většinou přijdou děti s tím, že chtějí být hasičem, takže většina z nich chce tu hadici tahat, ale úplně tím nejde začínat samozřejmě, protože pokud to dítě neumí běhat nebo něco přeskočit nebo se bojí, tak nemůžete začít s tím, že ho pošlete už s hadicema někde na kladinu. Takže se začíná tak jako v atletice s nějakou přípravkou, s nějakou atletickou průpravou, s nějakýma gymnastickýma prvkama a myslím si, že se to jakoby posouvá dopředu. Dá se teda říct, že požární sport vychovává nové mladé hasiče? Jo, to určitě. Myslím si, že u kluků to platí 100%, že většina těch kluků, který opravdu baví požární sport, přechází pak do povolání hasiče. Mm-hmm. Jak moc bezpečný nebo nebezpečný sport požární sport je?
Já si myslím, že je bezpečný, ale jako stanou se samozřejmě úrazy, ale prostě to je každý sport. Když se podíváte na fotbal, tak se tam někdo zraní a u požárního sportu je to to samé. Ale já nevím, za svou kariéru jsem si nesetkal, nebo setkal jsem se s nějakýma úrazama, ale nemyslím si, že je to četnější než někde jinde. Já se přesunu k dospělým profesionálům, k dospělým sportovcům, kteří dělají požární sport. Jak moc tréninku to vyžaduje? Tak když už to dělá někdo, jako třeba Pavel to dělá na úrovni reprezentační, tak si myslím, že teda pak je to otázka spíš na něho, jak často musí trénovat. To já na něj mám právě. Ale pokud chce být někdo jako průměrný závodník, tak určitě dvakrát, třikrát v týdnu by měl trénovat, aby to mělo nějaký význam a smysl, protože jinak ta konkurence je v České republice obrovská, takže pokud chce konkurovat a ne jenom závodit, jakože ho to baví, tak určitě dvakrát, třikrát v týdnu by měl chodit trénovat. Tak Pavle, zajímá mě, jak je to u vás, protože jsme řekli, že jste profesionální hasič, dobrovolný hasič, reprezentant, dokonce máte i titul mistra světa z roku 2018 v požárním sportu. Musíte trénovat, musíte taky někdy regenerovat a pak někdy nějak žít takovej život. Zvládáte to, nebo jak se to dá všechno skloubit? Jak vypadá váš týden třeba? Já doufám, že to zvládám. A, takže jako týden, no tak když to vemu, tak já trénuju teď, no, v zimě je to kolem třeba 10 tréninků za týden. A v tom létě je to trochu méně, protože už je sezóna, právě člověk musí více regenerovat, takže těch tréninků je třeba 6-7, podle toho, jaké je prostě období. A do práce, když chodím, tak máme tu možnost právě trénovat v práci, a že máme vlastně nějakou fyzickou přípravu, takže každý z nás si může jít dělat to, co chce v podstatě. Takže díky tomu můžu i takhle trénovat a potom, když přijdu z práce, tak mám 2 dny volna. Vždycky máme vlastně 24 hodin směnu a 2 dny volna. Takže v těch 2 dnech zase můžu trénovat a můžu se věnovat i dalším věcem. No, prostě. Jak se tohle všechno změnilo, hlavně na jaře, v té koronavirové době? Co se omezilo, čeho bylo víc, protože přeci jenom hasiči byli využíváni někdy? No samozřejmě, že v práci toho bylo trochu víc, že jsme třeba rozváželi jakoby věci a takhle, takže nebyl třeba prostor až tolik na to trénování. Ale jako u mě se nezměnilo vůbec nic, já jsem prostě trénoval pořád dál, protože si myslím, že je obrovská škoda jakoby vynechat jeden celý rok na to, abych prostě ležel doma. Jo. Takže, a navíc já už mám nějaké roky, takže jsem si říkal, že prostě asi kdybych teď z toho vypadl na rok, tak už bych se asi do toho nevrátil. Takže já jsem trénoval pořád stejně. Andreo, jak koronavirová doba změnila tu závodní sezonu? Co se zrušilo, co je navíc a tak dále? Určitě se zrušil vrchol sezóny, což bylo mistrovství republiky. U dětí se teda podařilo, že některé závody, které měly být na jaře, se přesunuly do podzimní části a snad se stihnou odzávodit. Takže u dětí se to až tak nedotklo, ale jako dospělých požárním sportu vesměs vrchol sezóny a všechny ty postupové soutěže byly zrušeny. Požární sport ve světě. Kde je kolébka? Právě v Rusku? Odkud to přišlo i sem? Ano, v Rusku nebo v Sovětském svazu v podstatě. A ty nejlepší týmy jsou v podstatě z toho okolí. Tam Rusko, Bělorusko, Ukrajina, teď Kazachstán. Samozřejmě my ne, ale jako my. My nejsme Sovětský svaz, ale my taky. Takže ten východ spíše. I ty týmy tomu nasvědčují, že na to mistrovství světa, že třeba dejme tomu těch 10-12 týmů z toho východu tam je. Existuje pro sportovce požárního sportu ještě nějaká finanční podpora nebo třeba prize money za vítězství, nebo je to celé v rámci toho, že vlastně jsou to výhradně hasiči a když jsou profesionální, tak mají plat, když jsou dobrovolní, tak jak tohle funguje? Tak je to asi tak, jak říkáte. Vesměs ten sbor funguje na nějakých třeba dotacích, které teda podporují jakoby sport hlavně dětí. To je z ministerstva školství, ale jako abychom my někoho platili, tak jak se dělají přestupy nebo jednotliví, tak to určitě neplatí u hasičů. Každý to dělá v dobrovolnosti a to, že ho to baví. My jsme probrali, že to poměrně náročné fyzicky, určitě časově i psychicky. Co nějaká regenerace a takovéhle věci, to už je na každém z vás? Samozřejmě, no. My máme vlastně regeneraci, když máme třeba soustředění s reprezentací, tak máme zajištěnou nějakou regeneraci. A máme i maséra, ale jinak, když trénuju sám, takže tak to je všechno jenom na mě.
Jestli si zajdu na masáž, nebo jestli si zajdu někde na bazén, nebo někde. My jsme tady probrali to, jak koronavirus narušil českou sezonu, jak vlastně narušil tu světovou. V podstatě je úplně stejně. Mistrovství světa se taky zrušilo, přesunulo se na další rok. Co vím, pár závodů proběhlo třeba v Rusku a na Bělorusku taky, ale není to určitě tak jako v předchozích letech. Víme vlastně zhruba, kolik lidí v Česku se věnuje požárnímu sportu? Tak to asi nevíme. Nevíme. Pavle, to nemáte představu vy? Hodně. Ne, ale opravdu, je to, když si vezmete, že na každé vesnici je hasičské družstvo a toho družstvo musí mít třeba 7 lidí, a těch vesnic je opravdu spousta, tak i když to dělají prostě na nějaké amatérské, nebo se sejdou, dejme tomu, 2x, 3x, 4x za rok, tak pořád prostě můžeme mluvit o tom, že dělají požární sport. A myslím si, že to je obrovské množství lidí. A myslím si, že to taky jde dobrým směrem, protože když se zajdu podívat na dětské soutěže a je tam 700 dětí jako na jedných závodech, tak si říkám, že to v podstatě není vůbec na žádných v podstatě atletických závodech nebo někde na nějakém fotbalovém turnaji ani takový počet lidí není. Jako. Takže si myslím, že to jde nějakým dobrým směrem, že těch lidí je spousta. Kdo je mezi diváky požárního sportu? Jsou to ženy, které se právě chodí koukat na muže, nebo jsou to spíš rodiny? Já si myslím, že jsou to hlavně rodinní příslušníci, anebo ti, kteří vlastně dováží ty závodníky na ty soutěže. Takže v podstatě u dětí to tak funguje, že jsou to většinou rodiče nebo někdo, koho to zajímá jako kamarádi. My jsme zmiňovali svět, kdo je v něm dobrý. Jak si Češi vedou v rámci světa? Tak my jsme vlastně vyhráli v roce 2018 mistrovství světa jako celkově. A navíc máme jednotlivce, kteří už vyhráli i 100 metrů překážkami. Vlastně už 3x, že jo, vyhrál Danek Vaňa a 2x Jakub Pěkný. Navíc jsme měli vyžaře, kteří vlastně se dostali už do semifinále mistrovství světa. Takže si myslím, že si vedeme velmi dobře. Pořád myslím si, že ty naše výkony jako v Česku stále stoupají. A ta konkurence, že jsme větší konkurenci pro ně než kdysi. Kdysi prostě oni museli zkazit, dneska my už dokážeme si na ně vyšlápnout, když to řeknu. Někde jsem četla, že požární sport pořád není vnímaný jako plnohodnotný sport. Je to tak? A proč to tak je? Tak asi to tak je, ale proč to v podstatě, nevím, asi to tím, že to nepatří mezi normálně olympijské třeba tým, jako ty soutěže. Nevím, těžko říct, jako asi to není vnímáno jako plnohodnotný sport. Je to braný jako nějaká zábava na vesnici možná zatím. Pavle, co vy myslíte? Proč to není vnímáno jako plnohodnotný sport? To taky právě nedokážu odpovědět, protože mi to jako plnohodnotný sport jako připadá. Protože když na něco trénujete 10 tréninků v týdnu a chodíte do posilovny, chodíte dělat atletiku. Prostě myslím si, že kdo viděl někdy závody v požárním sportu, ať už jakoby na vyšší úrovni, tak si musí říct, že opravdu tohle plnohodnotný sport je. Poslední věc, která mě zajímá. Máte nějakou vizi, kam se bude požární sport v Česku ubírat, anebo co byste si přáli pro požární sport? Tak aby bylo stále více těch mladých lidí, protože si myslím, že to ubývá v každém sportu, takže pokud bude v požárním sportu přibývat, tak to je pro nás jediné plus. Pavle, co vy? Vize? Já přání, vize. Sen. Tak vize je taková, že já bych si přál třeba více takových, jako by se dostalo mezi lidi, právě aby se to dostalo to, že to není, že to je plnohodnotný sport. A aby bylo více exhibicí, když jsme měli třeba na Václavském náměstí jsme běhali věž, což bylo úplně perfektní. Běhali jsme stovky kdysi ještě dávno. A myslím si, že by to bylo by to fajn dostat tady tohle mezi lidi, aby věděli, že prostě existuje ten sport tak, jak ho vnímáme my. Já vám oběma děkuju moc. Mými dnešními hosty byly Andrea Hrousková, bývalá reprezentantka v požárním sportu a také reprezentační trenérka dorostu, a Pavel Krpec, hasič, profesionální i dobrovolný a reprezentant v požárním sportu. A s vámi se těším u některého z dalších dílů pořadu Sport 5 kolem nás zase na viděnou. Mějte se krásně.